Královéhradecké krajské dužínky trvaly 2 dny. Ten první patřil stovkám žáků a studentů, kterým byl věnován Den zemědělství Královéhradeckého kraje. Žáci základních škol i středoškoláci obdivovali vystavená hospodářská zvířata, zhlédli prezentaci zemědělské techniky a reálně si mohli vyzkoušet, jak se dá vyrobit třeba bylinková sůl. U našeho stánku se vyrábí bylinková sůl. Je složená vlastně z mořské soli, z různých druhů bylinek a oni si ji vlastně vlastnoručně vyrobí a pak se dozví i návod použití, na co můžou využít vlastně bylinky i tu mořskou sůl. Starší žáci si mohli vybírat mezi nabídkou zemědělských škol a akci oceňovali i pedagogové. My jsme z Hradce Králové, jsme z první základní soukromé školy v Hradci Králové. S dětma jsme se přijeli podívat na zvířátka, tak hlavně to jsme očekávali. Druhý den dožínek určený široké veřejnosti přilákal do prostoru kolem koupaliště Flošna tisíce lidí. K vidění byly například jezdecké drezurní ukázky, výcvik psů, děti si mohly pohladit hospodářská zvířata, ochutnávaly se regionální potraviny. Královéhradecké krajské dužínky patří od roku 2004 k největším akcím ve východočeské metropoli, kde návštěvnost každoročně přesahuje 30 000 lidí.